zprávy z Černé kroniky zemřel Lazar. Já nejsem Lachtar, já jsem Vašek. Do pauzy, abyste se nenudili, jste si připravili takovou hru společenskou, že to znáte. Jmenuje se to asi bez viny hoď první kamenem. Já vám to takhle pošlu. Jsou dispozice, jenom prostě jsou půjčený, budu si je potom brát zase.